obrátily fyzikální zákony. Nezabržděná auta tam totiž místo z kopce dolů jedou nahoru, do kopce. Zatím není jasné, co tuhle zvláštnost způsobuje, ale tamní obyvatelé jsou už teď rozhodnutí využít kopec jako zajímavou atrakci. Na první pohled je to obyčejný kopec. Ve skutečnosti se ale na něm dějí opravdu divné věci. Místo toho, aby gravitace spouštěla předměty dolů, tlačí je nahoru. Tohle auto nikdo neřídí ani netáhne a jak sami vidíte, do kopce ještě zrychluje. Vidíte, teď jsem venku, auto je odbržděný, vede to do kopce, silnice a jdeme s autem nahoru. Pro ní s touhle informací přišla turistka. Vyzkoušeli jsme to, zjistili jsme, že to je opravdu tak, že opravdu se jezdí místo z kopce tak do kopce. Místní, kteří se o raritě dozvěděli, teď jezdí na místo a úkaz testují. Řidiči, kteří o abnormalitě nevěděli, nechtějí věřit vlastním očím ani autu. Secakramensky zajímavý. Tady ten sklon je minimálně 2-3 promile. V něčem to být musí, ale... Uvěřit úkazu nechtěl ani fyzik z místní školy. Mimořádná je i síla, kterou sice člověk přemůže, ale dokáže rozpohybovat i 2tunovou dodávku a proti logice i plastovou láhev. Tak tohle jsem ještě nikdy nezažil, tohle jsem ještě opravdu neviděl. Jediné vysvětlení, které proto mám, je silné magnetické pole, které tady může vytvářet to podloží. Nejbližší podobná lokalita je podle místních až na Filipínách a proto věří, že se teď město stane turistickým hitem. Pro Televizi Nova Tomáš Carba, Moravská Třebová.